mě je vlastně 80 let, tak na co tak můžu myslet, no. My jsme měli pocit, že nás určitě zakážou, jo? Že prostě je konec s tím zpíváním a že prostě přestaneme hrát, to se nám moc nechtělo. My jsme hráli snad 200krát za rok, jo? Možná i víc. Jo? Legrácky, pak ten život člověka trošku semele. Když se mi někdo ptal, jak je mi bez hraní, tak jsem lhal a říkal jsem, že senzačně. Já jsem se s tím rozhodně nevyrovnal, jo. Není den, abych si na ně nevzpomněl. To bylo prostě krutý moc. Pyšnej táta, no, co ti budu povídat? Frňák až nahoru. Já jsem mám. Ten život jsme si asi prožili tak, jak by se mnohým o tom snělo. Když jsme zpívali s Litví mámy, tak na ní rozsvítili takový kůžel. A tenkrát mě to dojalo. Dvořák a náš nejslavnější skladatel. Kolik mu bylo? 73, když umřel. Tobě už je víc. To je mě. Bylo tam spousta holek, který pištěli neženice, neber si. Petr mi dává lásku najevo strašně moc. Já mu volám třeba 100krát denně a on mi to 100krát denně zvedne s úsměvem, s milým uvítáním a poslechne si, co mám na srdci. No, to snad stačí. A kluci říkali, hele Django, my ti budeme říkat Django. No, a od té doby mě říkali Django.